V nominaci na sportovce roku 2013 je také Kateřina Paulátová ze Ski klubu Paulát Havířov. Dobrý den. Dobrý den. Kateřino, vy jste už v tom minulém ročníku za rok 2012 získala ocenění jako talent roku. Jak moc zpětně, když se na to podíváte, si toho vážíte? Já si toho vážím určitě hodně, protože být vlastně talentem roku v Moravskoslezském kraji je pro mě velká čest a byla jsem ráda, byla jsem i na tom předávání. Bylo to pěkné, já jsem byla velice ráda. Jak jste si to užila? Bylo to krásné, jako celý ten ceremoniál byl pěkný. Já jsem hlavně byla ráda, že jsem z toho zúčastnila, protože to bylo v mojí sezóně, že jsem to stihla a užila jsem si to s mamkou a babičkou a bylo to skvělý. Ohlas ve vašem okolí, kdo si to všiml, že jste se stala talentem roku? Přišlo mi hodně SMS-ek od kamarádů a od známých, takže vlastně jsem se i zviditelnila a bylo to skvělý pro mě. Mm-hmm. Tak, to byl rok 2012, teď se pojďme bavit o roce 2013. Jak úspěšný byl z vašeho pohledu? A pro mě byl velice úspěšný, můžu říct. Já jsem se zúčastnila mnoha velkých akcí, jako byla mistrovství světa, dospělých nebo juniorů. Byla jsem v Kanadě, proletěla jsem zase celý svět a musím říct, že se mi letos dařilo ještě víc než v roce 2012. Posunula jsem se ve světovém žebříčku v disciplínách, byla jsem opět asi trojnásobná mistrně republiky. Zajela jsem také páté místo na mistrovství světa v týmové soutěži a sedmé místo na mistrovství světa juniorů v Obřáku, takže jsem byla velice spokojená a doufám, že to tak půjde i dál. Jste říkala, že jste byla sedmou juniorkou na světě, takže k tomuto úspěchu. Je to největší úspěch, který jste zaznamenala ve své kariéře? No, já jsem vlastně loni byla pátá ve slalomu, takže spíš jsem byla strašně zklamaná. Ono se to uskutečnilo v Kanadě, v Quebecu a bylo to tam takové, strašně sněžilo a mně se hrozně nepovedlo první kolo. Byla jsem až 24. A potom jsem se s nejlepším časem v druhém kole posunula až na konečnou sedmou pozici, takže jsem si už byla strašně zklamaná, protože jsem mohla být mnohem lépe na tom, kdybych neudělala chyby v prvním kole. Říkala jste, že v Kanadě sněžilo, tady u nás to se sněhem zatím nevypadá moc dobře. Takže kde trénují ty sjezdaři? No tak my jsme celý léto trénovali ve Francii, ve Švýcarsku, v Itálii. Teďka taky musíme vyjíždět, protože v Česku se nedá nikde, ale nejlépe jsou na tom asi Rakousko a Švýcarsko se sněhem. Jak velké, řekněme, očekávání od té olympiády máte? No, jelikož to bude moje první olympiáda, já jsem hrozně mladá ještě na to a Já si nedávám žádné vysoké cíle, protože vůbec nevím, co od toho mám sama očekávat, protože jsem to nikdy nezažila, tu atmosféru a ten pocit to být tam. Samozřejmě to pro mě bude velká čest a jako reprezentovat Českou republiku a doufám, že nesklamu nikoho a že budu sama se sebou spokojená. Mm-hmm. V týmu budete i se Šárkou Záhrobskou Strachovou, která bude dokonce vlajkonožkou českého olympijského týmu. Jaký máte spolu vztah? Jak dá se s ní nějak spolupracovat nebo přebírat jakési zkušenosti? Se Šárkou je to trošku těžší v tomhle ohledu, protože ona má svůj tým a není to třeba jako Veronika Zuzulová, která se spojuje s mladýma holkama, ale Šárka má svůj tým, trénuje vlastně sama nebo spojuje se s ostatními, ne s námi. Takže, že by nám předávala žádné zkušenosti, to ne. My jsme jako kamarádky, bavíme se normálně, pozdravíme se na svahu a takhle. Ale že bychom se nějak více, jako to ne. Mm-hmm. Všiml jsem si, že jedním z vašich trenérů je bývalý olympionik v gymnastice, Jiří Tabák. Sedí to? Je to tak? Je to tak, je to tak. Jak jste k němu přišla? No, on vlastně učil na mamčiné škole, na Kudeříkové a mamka tam učí dodnes, takže mě nějak dala s ním dohromady, tak jsme tu spolupráci prodloužili asi na 3 roky, loni jsme už trošku méně trénovali, protože to je fakt záhul s ním. ta gymnastika se nezdá, ale to je prostě šílený sport. A pro mě obzvlášť, já jsem strašně zkrácená. Takže jsme začali na tom pracovat a musím si to pochválit, ta spolupráce je skvělá. Jsou to pořád nové věci, se učím a je to zajímavý. Je před námi rok 2014. Jaké cíle o olympiádě už jsme mluvili, ale celkově jaký sen, cíl máte před sebou? Já bych se určitě chtěla zlepšit opět ve světovém žebříčku. Podařilo se mi už vlastně na konci roku 2013 bodovat ve světovém poháru, nebo ne bodovat, ale být v druhém kole. Na neštěstí jsem spadla v druhém kole, ale už se mi podařilo přiblížit k těm mým cílům
a k těm mým vlastně vysněným lepším pozicím, co jsem si sama dala. A doufám, že se mi to podaří ve 2014. Měla jsem trošku smůlu v tom začátku sezóny, ale já jsem na dobré cestě, mám formu, takže doufám, že to půjde. Fajn, Kateřino, mějte se hezky, děkuji za návštěvu a držíme palce, ať se to všechno splní. Děkuji moc, nashledanou. V hlavní kategorii cena hejtmana Moravskoslezského kraje bylo za rok 2013 nominováno 10 sportovců. Petra Kvitová, vynikající tenistka z Fulneku, se v roce 2013 probojovala do semifinále turnaje mistryň a držela se kolem 6. místa světového žebříčku WTA. Tomáš Petreček a Marek Novotný jsou horolezci, kteří v minulém roce zdolali